Dobrý den, přátelé. Jednou, když jsem kráčel kolem řeky Lučiny v Ostravě a mířil k Slezsko-Ostravskému hradu, všiml jsem si mezi stromy čehosi, co vypadalo jako zbytky cihlové stěny domu. Bylo léto a přes keře se nedalo dostat blíže a popravdě se mi přes takové houšti prodírat ani nechtělo. A tak jsem se zde vrátil znovu, a to v zimě. A cesta byla rázem průchodná až k oné stěně. Tak pokud chcete, tak se teď na to podíváme spolu. Jak sami vidíte, stěna je tvořena z kamenů a cihel. Část cihlové zdi. A jak jde vidět, dům byl postaven přímo ve srázu kopce. Našel jsem zde i betonovou stěnu nebo zídku. K čemu dříve sloužila, to nevím. Ale pokud někdo z vás o tomto místě ví něco více, tak mi to napište do komentáře. A tady byl asi dříve sklep, ale dnes už po něm moc nezůstalo. Kus zadní zdí se buďto sám zřítil, nebo zde někdo v minulosti hledal poklad. A tady je kus čouhající trubky, kterou se asi dříve do domu přiváděla voda. A samotná trubka se nachází jen kousek od sklepa. Více toho tady bohužel není. Tak pokud se vám video líbilo i takové, jaké je, budu rád, když dáte like. Děkuji vám, přátelé.